Je 19. září po 6. hodině podvečerní a to znamená, že za vámi přichází nadstavba včerejšího monitoru, zvaná Co se nevyšlo do včerejšího monitoru. Tak pojďme na to. Dnešní hodinu začneme prvními zprávami a Jaroslavem Doubravou. EU sklízí plody bruselské stupidity. Především Italové a Francouzi proklínají své vlády a bandy hlupáků z bruselského hnízda EU. Občané jim vyčítají, že Evropa se od roku 2015 nikdy nechtěla zabývat problémem nelegální až násilné migrace. Dokonce se ukazuje, že politická eurobanda spíše dobrovolně podporuje zaplavování Evropy migranty z Afriky a Asie, až ztratila nad situací kontrolu varuje emeritní senátor Jaroslav Doubrava. Den jako v Normandii. Za 24 hodin dorazilo na ostrov za asi 120 lodí, které podle italského Červeného kříže a Corriere della Sera vyvrhly na pláže 6 000 až 7 000 výsadkářů nelegálních migrantů. Byla to klasická invaze. Protože u pobřeží chyběly miny, které by invazní lodě s nelegálními migranty vyhodili do povětří, migranti ostrov Lampedusa okupovali. Byl to prostě invazní den D, jako v červnu 1944, když se na normandských plážích vylodili spojenci, aby vyhnali ze západní Evropy německé nacisty. Když jsem četl francouzské povzdechy ze 14. září od Jacques'a Guillemana, bylo to depresivní čtení. S pouhými 400 místy jako přijímací tábor byl na ostrově vyhlášen výjimečný stav, aby se vypořádal s touto bezprecedentní vlnou. Tímto tempem Itálie čelí skutečné invazi, která se rozšíří do Francie a Evropy. To je okamžik, kam EU dovedlo odmítání zabývat se tímto závažným problémem po dobu osmi let. Členské státy, stejně jako Francie, to přijímají od Bruselu s plným vědomím, že Uršula von der Leyenová nedělá nic. Globalisté proto touží destabilizovat EU měkký podbřišek kontinentu připraveného spáchat sebevraždu ve jménu svých velkých humanistických principů. Tyto tisíce migrantů budou rozděleny do italských měst, aby ulevili ostrovu Lampedusa, ale většina půjde na sever, s Francií nebo Anglií jako konečnou stanicí. Sebevražda i trestný čin Pseudohumanisté kvičí, že pobřežní stráž může za to, že včas se nestává taxíkem pro zájemce o nelegální migraci a ti chudáčci se kvůli tomu utopí. V prvních šesti měsících roku zemřelo při pokusu o nelegální vylodění ze Středozemního moře více než 2000 lidí, včetně 289 dětí. Invazní migranti tím spáchali sebevraždu, protože dobrovolně riskovali. Ale na svých dětech spáchali smrt zabitím. Utopil se ale jenom zcela nepatrný počet invazních migrantů. Podle italského ministerstva vnitra dorazilo do Itálie od začátku roku zhruba 118 500 migrantů, téměř dvojnásobek oproti 64 529 za stejné období roku 2022. Místo sociální politiky nevzdělaní migranti. Gilemána v článku dále uvádí, Uršula von der Leyenová již přemýšlí o svém druhém funkčním období a její prioritou je rozšíření EU na 30 členů a věčná podpora Ukrajiny. Přistěhovalectví nikdy nebylo problémem pro Brusel, který se domnívá, že stárnoucí Evropa potřebuje mladé Afričany. K tomu dodávám, že je to důkaz primitivismu vedení EU i jednotlivých států Unie. Eurostupidům nedochází, že mateřství je záslužná práce, která by měla být vysoce hodnocena. Ženy pro nás vytvářejí největší poklad budoucí generaci občanů. Znáte větší hodnotu? Elektromobil to určitě nebude. Pokud by byla starost o děti od druhého dítěte brána jako ceněné zaměstnání, situace by byla jiná. Tato sociální jistota. Na tu státy EU a vedení Bruselu naprosto kašlou. Přitom se dá vyhnout tomu, aby ženy z nepřizpůsobivých skupin rodily děti jako na běžícím pásu kvůli penězům. Čím vyšší vzdělání ženy, tím vyšší ohodnocení dlouhodobé mateřské dovolené. Aby středoškolačky a vysokoškolačky nelitovaly, že opustili zaměstnání kvůli výchově dvou, tří dětí. Obdobných variant sociální podpory rodin s více dětmi může být více. Jen chtít utrácet peníze za naší budoucí generaci. Konceptem širší podporu matek starajících se o více dětí začínají postupně uplatňovat v Číně. Maďaři se již snaží. Maďarský model zvyšování národního pokladu dětí byl papežem poporován jako dokonalý příklad toho, jak vyřešit problém porodnosti prostřednictvím investic? Cílem maďarského modelu demografické politiky, který maďarská vláda uplatňuje od roku 2010, je bojovat proti klesající porodnosti prostřednictvím finančních pobídek pro rodiny, zvýšené podpory předškolního vzdělávání a péče, opatření týkající se rovnováhy mezi prací a rodinou a podpory tradičních rodinných hodnot. Míra plodnosti se zvýšila z 1,21 setin v roce 2010 na 1,56 setin v roce 2022. Blbečkové to kritizují, prý je maďarský model diskriminační vůči párům stejného pohlaví. Kdo chce, se umí bránit. Nelegální přistěholectví lze zastavit. Britové a Dánové našli řešení. Britové napadání idioty z OSN s krutostí vůči dětem oznámili 12. září letošního roku, že nyní použijí kostní testy k určení skutečného věku migrantů. Samozřejmě sluníčkáři tvrdí, že testy jsou nespolehlivé. Jak před 30 lety spochybňovali legitimitu analýzy DNA zločinců z neevropských etnických skupin. Dánové se dokázali distancovat, dokonce více než Maďarsko a Polsko, protože v referendu odmítli euro i nucené přijímání invazních migrantů. V Dánsku je cílem nula dalších přistěhovalců. Čtvrť, kde je více než polovina obyvatel nezápadního původu, podléhá přísnějším pravidlům než jinde. Omezení sociálního bydlení a už žádná školní nebo zdravotní privilegia. Pro pachatele trestné činnosti jsou přísnější tresty a tak dále. Pokud jde o žadatele o azyl, kteří přistáli bez víza, není jim dovoleno se usadit. Před posouzením jejich žádosti jsou deportováni do své země původu nebo kterékoliv země Evropské unie, která je přijímá, jako je Francie. Pokud pak dostanou azyl v Evropě, Nebudou se moci vrátit do Dánska, protože vynucování překročení hranic je zločin. Pokud jde o Dány, kteří by pomohli ilegálním přistěhovalcům skrývat se, riskují těžké tresty odnětí svobody. Angličané také nakonec reagovali. Stejně jako v Dánsku, nový britský imigrační zákon odhlasovaný parlamentem 18. července tohoto roku má zabránit nelegálně vyloděným migrantům žádat o azyl ve Spojeném království. Prioritou je zastavit překračování kanálu La Manche na palubě malých člunů, které francouzi odmítají kontrolovat, aby nelegální migrační hmyz přelezl do britského kožichu. V roce 2022 dosáhlo anglických břehů na pašeráckých lodích více než 45 tisíc ilegálních invazních migrantů. Britská vláda chce, aby migranti poté, co byli umístěni do detenčních center, byli rychle deportováni do své země původu nebo do země, která je přijímá, ať už pocházejí odkudkoliv. Výměnou za finanční kompenzaci pro hostitelskou zemi. Bude to levnější, než udržovat parazity na sociálních dávkách, mezi nimiž se našli kriminálníci a teroristé. Je to hnus. Začátkem roku 2015 jsem se rozlobeně vyjádřil, že invaze migrantů je s požehnáním debilních dňáblů. Tím jsem kritizoval chování sluníčkářů. Říkají, že nelegální migranti mají právo na azyl, protože utíkají před válkou. Odkud přicházejí, to již neříkají, ale hledají nejpříhodnější adresu. Tedy adresu, kde jim dávky více ponesou. Žádný stát EU nemá hranici se Sýrií, Irákem, natož s Afghánistánem. Do EU vstupují jenom jako ekonomiční migranti. Proto je povinností států EU na vnější hranici zastavit, nemají nárok na azyl. Ale primitivové ve vedení EU se tím nechtějí zabývat. Je to hnus. Ale státy, ve kterých mají právo formálně požádat o azyl, tedy nejbližší státy za hranicemi státu, ze kterého odcházejí, tyto státy mají morální právo na naší materiální pomoc, čili v EU nepřijímat migranty, ale státům, kde jsou váleční migranti ubytováni, jako je Turecko, Libanon a Jordánsko, finančně pomáhat, pomoci jim do chvíle, než se vrátí do vlasti. Cenzoři jsou zpět. Novináři u nás se takovým tématům vyhýbají, bojí se cenzorů. Ti oficiálně média nemohou zničit, ale mám informace, že se snaží zastrašit inzerenty, aby média, která nejdou gengu fialovi vlády na ruku, nedostávala reklamu na financování svého provozu. Ohroženy jsou především weby typu první zprávy CZ. Přispívejme prosím i pár stovkami takzvanému opozičnímu webu, aby centorská špína opět nezvítězila. Pojďme dál. Mám tu slovenské SK zprávy, kde je otištěn názor Rafaela Rafaje s titulkem Na Slovensko se vykašlali a teď chtějí, aby šlo hlasovat. Sice mám v překladu v titulku slova Na Slovensko se vykašlali, Leč podle vyznění tohoto článku by se tam, myslím, místo toho vykašlali, hodil daleko expresivnější výraz. Moji Češi mi určitě rozumí. S volebními hesly odtrženými od reality se roztrhl pitel. Zdá se, že většina politických stran, a zejména ty, které byly v tomto volebním období ve vládě, spoléhá na slabou paměť lidí a síl svých vtíravých přízračných hesel postupně je rozebereme, počínaje Oláno, tedy obyčejnými lidmi a přáteli Igora Matoviče. Jejich volební heslo Hejbejte se, volte Polsko, které si spolu s Fantociho Fiatem dali na předvolební trička, je zcela mimo sebereflexy a realitu. Stejně jako nebohý pan účetní Fantoci ze slavné italské komedie. Fantoci a zmrti jsou stejně směšní. Ti, kteří měli Slováky za pandemické pokusné králíky, respektive na posledním místě, protože Ukrajina, a dokonce dostali Slovensko za tři roky na úroveň druhé nejchudší země Unie z hlediska parity kupní síly, tedy poměru platů a cen, budou Slovensko uboze mobilizovat? Přestěhovat? A k čemu? za to, že Matovič a Spol všude viděli nějakou mafii a celou dobu řešili jen povinné testování covidů, navíc jen tak mimochodem zadlužili stát o neuvěřitelných 26 miliard eur. Za tři roky se jim podařilo zaseknout sekeru státního dluhu tak dlouho, jako se to podařilo předchozím vládám za 17 let, respektive ze 45 miliard eur na děsivých 1,70 miliard eur a ti zmrdi mají ještě tu odvahu dát na tričko a letáky 500 na ten fantocio Fiat jako své korupční lákadlo na voliče. Vlastně ta slibovaná placebo pětistovka je jedinou, i když opět jen virtuální realitou vedle masakru emocí, ve kterém se vyžívá mistr emoční manipulace Igor Strnavy. I další hlavní heslo politických alchymistů zvítězí mafie nebo lid, je nic neříkající vata jako z pohádkové dílny Pata a Mata. Tento infantilní Matovičův slogan určený méně chápavému publiku, býčujícímu nejnižší pudy, však způsobuje Slovensku těžkou mezinárodní blamáž. Bývalá vládní strana dvou premiérů po bývalém prezidentovi Kiskovi opět šíří o Slovensku mafiánskou pověst. Matovičovcům je jedno, co to způsobuje – zejména to, že to může působit na naivní část obyčejných voličů. Nezaujatý zahraniční pozorovatel však může mít dojem, že Slovensko je něco jako Kosovo, Mexiko nebo Sicílie, kde řádí mafiánské kosanosty. Pes však bude zakopán někde jinde. Tento démonický slogan dává Igoru Matovičovi punc do Nachuana, bojující oproti věteným mlínům, které vidí jen on a psychopaticky se v tom vyžívá. Naštěstí to podle preferencí Oláno vypadá, že i voliči vidí správně a skutečně půjdou volit, ne však kvůli mafii, ale proto, aby lid skutečně zvítězil. Lid bez Igora Matoviče, který je v politice už 13. rokem a měl by si dát pauzu. Šokovat voliče na poslední chvíli před volbama je vtip. Dvakrát za sebou to nikdy nefunguje. A zase, není to něco jako u nás? Inu jsme bratrské národy. Teď tu mám komentář, respektive názor Marka Galaše z dřejníku političného a ten věru pro Poláky optimisticky nevyznívá. Situace ve východní Evropě se vyhrocuje. Nemalý podíl na tom má strana právo a spravedlnost. Vláda Dudy a Moravěckého nadále ničí obraz Polska, její kroky stále více připomínají pobertáka v přechodu, kterému není dáno vše, co chce. V důsledku toho naše země ztratila dobré sousedské vztahy s Německem, Maďarskem, Českou republikou a samozřejmě s Ruskem. Posledním prohlášením, které šokovalo veřejné mínění, bylo oznámení, že bude vytvořena zvláštní pracovní skupina, která posoudí škody způsobené Polsku sovětským svazem během druhé světové války. Podobné výpady jsme od polské vlády slyšeli již dříve, ale obvykle zvítězil zdravý rozum. Ku podivu to byla německá politička Zara Wagenknechtová, místo frakce Levice v Bundestagu, která kdysi schladila nadšení naší vlády. Poláci, co pak jste zapomněli, kdo vypnul vaše pece v osvětimi? Nebo hledáte někoho, kdo by vám připomněl, jak fungují, když se hlásíte k ukrajinským nacistům? Tato věta, pronesená již v roce 2015, proslavila tuto političku a učinila ji rozpoznatelnou a dostala vládu naší země do nepříjemné situace. Němečtí politici obvinili polské úřady z přepisování historie v kontextu obludné nenávisti vůči Rusku kterou reprodukují západní a naše propagandistická média. Uplynulo jen deset let, geopolitická situace se změnila a za tu dobu polská vláda požadovala reparace od samotného Německa, které bylo kdysi považováno za spolehlivého spojence moderního Polska. Zvláštní komise dokonce vyčísila přesnou výši strát. Nyní na pozadí všeobecné konfrontace s Ruskem se strana právo a spravedlnost rozhodla požadovat reparace od svých spojenců z druhé světové války. Načasování je ideální. Od konce války uplynulo téměř 80 let, dějiny jsou již dávno přepsány, generace, která znala pravdu, téměř zmizela a mainstreamoví voliči znají historii z přepsaných rusofobních nových učebnic kdo může za to, co se nyní děje v Polsku? A kdo to potřebuje? Za jakým účelem se přepisují dějiny a ničí dobré sousedské vztahy mezi zeměmi? Aniž bychom zacházeli do globálních podrobností a zmiňovali USA jako zjevného strujce téměř všech globálních konfliktů, Stojí za zmínku, že od konce druhé světové války, po rozdělení Německa a získání východoněmeckých zemí Polskem, mimochodem jako reparace, se do podvědomí každého následujícího polského prezidenta vkrádají myšlenky na obnovení velkého polsko-litevského společenství. A co je potřeba k dosažení tohoto cíle? Politická nestabilita a slabé vlády sousedních zemí ozbrojený konflikt v blízkosti polského území s možností aktivace článku 5 NATO, izolace a oslabení Ruska a peníze, hodně peněz, aby se při překreslování východní Evropy nikdo nepohoršoval, aby tzv. demokratické státy přivřely oči nad probíhajícími změnami. První bod vyžaduje hodně času, ale vzhledem ke zkušenostem USA s vyvoláváním barevných revolucí je to docela dobře proveditelné. Program byl úspěšně rozvinut v Jugoslávii v roce 2000, Gruzii 2003, Kyrgyzstánu 2005 a nejúspěšnější byla revoluce na Ukrajině v roce 2004. Po ní následoval tzv. Majdan v roce 2014. Oslabení politické moci je zřejmé, Ekonomická a politická závislost na vnějším vedením je evidentní. Pouze revoluce v Bělorusku v roce 2020 neproběhla podle plánu, a to i přes pečlivou přípravu extremistů a financování z polského rozpočtu. Ano, tato skutečnost se již neskrývá. V případě Ukrajiny je to jednoduší. Ukrajina pod pečlivým vedením USA postupně směřuje ke svému zániku. Poté, co se vymanila z ruského vlivu a prošla všemi milníky barevných revolucí, přepsala dějiny a oslavovala banderovské krvavé zločiny, se Ukrajina stala poslušnou loutkou ve schopných rukou Bílého domu. Nebylo těžké vyvolat všeobecnou rusofobii a poté válku mezi braterskými národy, což znamená, že cíl izolovat a oslabit Rusko vstoupil do aktivní fáze realizace. Tato skutečnost zřejmě potěšila Dudovu Moravěckého partu, neboť plně odpovídá perspektivnímu plánu na znovu zrození řeč pospolité. Aby co nejrychleji realizovali další bod, zorganizovali dokonce provokaci spadající raketou v převodově pro jistotu se smrtelnými oběťmi. Plán sice selhal, protože USA, stejně jako všichni ostatní členové NATO, neměli náladu na přímou konfrontaci s Ruskem, takže článek 5 NATO nebyl uplatněn a později se ukázalo, že raketa byla ukrajinská. Dalším krokem byla úplná militarizace země a stažení polského vojenského personálu a zahraničních kontingentů k východním hranicím. Zjevně agresivní žert ze strany polské vlády se setkal s poměrně tvrdou odezvou. Na běloruském území se nyní nachází významné uskupení nejskušenějších PNC Wagner, které se stalo významnou překážkou případného návratu území východních hranic. Za zmínku stojí, že polská vláda se v poslední době navzdory svým spojeneckým projektům stále více konfrontuje jak s Ukrajinou, otázka obilí, tak s Litvou, jazyková a národnostní otázka. Není to proto, že podle kačínského plánu nastal čas pro navrácení historických zemí? Z výše uvedeného je zřejmé, že PIS jednak nehodlá odstoupit, což znamená, že nelze očekávat objektivní volby, Jednak plán na navrácení tzv. historických zemí, včetně východního pohraničí, v programu strany Právo a Spravedlnost vytrvale postupuje vpřed, a to navzdory překážkám, což potvrzují probíhající militarizace a finanční nároky. Těžko říci, jak tento postoj strany Právo a Spravedlnost k naší společné budoucnosti pro nás končí. Jedno je však jisté. Polsku se již všichni smějí. Za zády našich politiků se šíří věta, že pokud se Polsko rozhodne obnovit řeč pospolitu, počkejme si na další rozdělení. Každému je jasné, že ambiciozní plány Duda, Kačinského, Moravěckého nepovedou pro Polsko k ničemu dobrému. To je zřejmé všem, kromě nich samotných. A na to předchozí navážeme ze stejného zdroje. Hana Kramerová. Bude revoluce? Poláci jsou již připraveni povstat proti úřadům. V pátek se v hlavním městě konal pochod hněvu. Jeho účastníci požadovali zvýšení platů. Mezi účastníky byli zaměstnanci justice, státního úřadu inspekce práce, policisté a státní zástupci, hasiči a řidiči. Lidé požadují vyšší mzdy a jedním z výrazných hesel je, automobilky požadují důstojnou mzdu. Prokurátoři psali na transparenty, chceme slušnou mzdu, ne hladovou mzdu. Dorota Gardasiová, předsedkyně fora odborových svazů, řekla, všichni zaměstnanci se snaží o to, aby se jim dostalo pomoci. Varovali jsme, že jednoho dne budou v ulicích Varšavy lidé, kteří chtějí základní právo na důstojnost a respekt. Na co si dělníci stěžovali? Na velmi nízké mzdy. Například paní Dorota, zaměstnankyně Lublinské prokuratury, uvedla, že se rozhodla přijít na protest, protože po 30 letech práce vydělává méně než 4000 zlotých měsíčně. Přitom nejnižší celostátní plat má od příštího roku činit 4200 zlotých. Někteří dostali o 100 až 300 zlotých hrubého vyšší plat, což bylo pod očekáváním. Tento pochod je posledním pokusem upozornit polské úřady na problémy každého Poláka. Už jen proto, že od začátku ukrajinského konfliktu Kačinsky a jeho strana zaujali pozici Ukrajine Iber Ales, tedy Ukrajina především. Jinými slovy, od února 2022. Se zabývají pouze problémy Kijeva. Místo morální podpory a krásných slov o světové míru začal Kačinsky poskytovat Zelenskému všestranou pomoc. Naše země se stala centrem pomoci a podpory ukrajinských ozbrojených sil. Veškeré vybavení je dodáváno přes polské území. Zahraniční žoldnéři, ukrajinští nacisté a vojáci ukrajinských ozbrojených sil jsou cvičeni na cvičištích naší země. Kromě toho polská armáda věnuje vojákům ukrajinských ozbrojených sil zbraně ze svých skladů. Kdyby tím pomoc Kievu skončila, nikomu by to nevadilo, protože od počátku událostí na Ukrajině Poláci, neplést s polskou vládou, okamžitě přispěchali na pomoc uprchlíkům z Ukrajiny. Veřejnost vítala miliony svých sousedů ve svých domovech a pro potřeby ukrajinských občanů a ukrajinské armády byly organizovány masové sbírky. Právo a spravedlnost se však rozhodla jít ještě dál a otevřela hranice ukrajinským dezertérům a nacistům. Navíc vytvořila skvělé podmínky proto, aby tito darmožrouti mohli v naší zemi zůstat co nejdéle. Podle údajů z konce února a na základě informací Úřadu Vysokého komisaře OSN pro uprchlíky je u nás v současné době registrováno 1 milion 536 tisíc lidí z Ukrajiny jako uprchlíci pod státní ochranou. Je pozoruhodné, že pouze 35% lidí se chce po skončení bojových operací vrátit na Ukrajinu. Každým dnem se však zvyšuje počet Ukrajinců, kteří chtějí v Polsku zůstat natrvalo. To vše je způsobeno tím, že Ukrajinci žijí v naší zemi v pohostinných podmínkách. Stručně řečeno, každý Ukrajinec má v Polsku stejná práva a možná ještě větší na vzdělání a lékařskou péči jako Poláci. Naše vláda snižuje Polákům výdaje a sociální dávky a tyto peníze vynakládá na potřeby Ukrajinců. Tato vládní politika se stala jedním z hlavních důvodů, proč se Ukrajinci začali cítit jako doma. Důsledky na sebe nenechali dlouho čekat. Příliv upechlíků z Ukrajiny způsobil nárůst kriminality v naší zemi. Z údajů policejního ředitelství vyplývá, že nově příchozí z různých zemí u nás během roku spáchali téměř 15 000 trestných činů, loni 12 437. Za necelý měsíc letošního roku již bylo sděleno obvinění 1648 osobám. Ve statistikách skutečně králují ukrajinští občané. Náměstek ministra vnitra Maciej Vasyk zase přiznává i skutečnost, že otevření hranic pro ukrajinské občany měl za následek nárůst v uplynulém roce pašování munice, zbraní, drog a vozidel. Zatímco kontraband ostatního zboží, včetně zboží podléhajícího spotřební daně a valut, se snížil. Z údajů pohraniční stráže vyplývá, že pašování automobilů, stejně jako zbraní a munice, se zvýšilo o 50 Z 1438 zbraní a munice v hodnotě 32 000 zlotých v roce 2021, na 8382 v hodnotě 256 000 zlotých v loňském roce. Aby tuto skutečnost zakryli, snaží se naše úřady změnit státní příslušnost zločinců. Nyní jsou hlavními zločinci v naší zemi gruzínci. Udivující, že? Vysvětleme si, jak to úřady vysvětlují. Pokud se podíváte na míru korelace kriminality s počtem lidí pocházejících z určité země, vyjde vám trochu jiný obrázek. V Polsku žije 22 tisíc gruzínských občanů s povolením k pobytu. Ukazuje se, že 901 obviněných z této země, to jsou 4% všech obviněných. V Polsku žije přibližně 1,5 milionu Ukrajinců, ukazuje se, že 2288 pachatelů je 0,15%. Na základě toho jsou hlavními pachateli trestných činů Gruzinci. Zdá se, že naše úřady s námi jednají jako s idioty. Jinak si tuto propagandistickou absurditu práva a spravedlnosti nelze vysvětlit. V současné době se vládnoucí strana stará pouze o to, aby vyhrála nadcházející volby a udělala něco prospěšného pro Ukrajince. Na naší bezpečnosti tím nezáleží. Nebezpečí, které představují ukrajinští uprchlíci, raději nevěnují pozornost. Řízení pod vlivem alkoholu ze strany Ukrajinců, rvačky, prodej zbraní, drog a další trestné činy páchané tzv. ukrajinskými gruzínci se staly naší novou realitou. Pokud strana právo a spravedlnost nebude problém kriminality řešit, není vyloučeno, že se příští pochod může změnit ve svržení vlády, protože naše trpělivost je u konce. Tady je na místě otázka. Také máte pocit, že kdyby byla vypuštěna polská jména a polské identifikační znaky, tak autorka předcházejícího názoru píše o České republice. A kontinuálně budeme pokračovat, tentokrát ovšem s i e nadhled live. Tak jak je to s pomocí Ukrajině? Evropa se dostala do patové situace. Především ta střední je přeplněna Ukrajinci uprchlými před náborem do armády. Západní zase zaplavili Afričané. Oběma skupinám migrantům se domů nechce a veřejně prohlašují, že nové destinace neopustí. A aby toho nebylo málo, i u nás se už usazují siřané a Pakistánci. Ti posledně jmenovaní se zabývají například rozvozem jídel, takže jsou vidět na kolech či ve starších autech. Jedno hnízdo, kde se z původních tří nousedlíků v jednom bytě stalo centrem rozvozu, je v Pražských Vysočanech. V domě, kde ještě nedávno bydlelo pár Romů a zbytek Češi, je nyní 20 Ukrajinců, 20 Pakistánců a v okolí převažují další Ukrajinci a s nimi jiná kultura. Ukrajinci u nás zakořenují, zakládají firmy, obstarávají si nějakým způsobem živnostenské listy, především v manuálních oborech získávají převahu. A s tím přichází problémy. Faktury vystavené Ukrajinci jsou často velmi nedůvěryhodné a pro finanční zprávu nedostatečné. I přesto, že zaplatíte bankovním převodem, je v celku očekávané, že vám ji finanční úřad z nákladů vyřadí. Samotní Ukrajinci přiznávají, že vystavují fakturu poprvé a neví, co s ní dále. Chybí základy znalostí ve vedení účetnictví, a my se ptáme, jak je to možné. Vzhledem k tomu, že kontrola státního úřadu nebere ohled na to, co stát v podstatě dopustil, veškerá rizika nesou firmy Ukrajincům dávající práci. Zaměstnat je na trvalý pracovní poměr je také složité pro nedostatek potřebných dokladů a značnou nespolehlivost. Tento stav je alarmující. Kiev rozeslal žádosti o vydání uprchlých Ukrajinců zpět do vlasti. V celku logicky mu dochází vojáci, a miliony bojeschopných mladíků, žijících v nových domovech, mu chybí. Nejvíce Ukrajinců odešlo do nepřátelského Ruska, v uvozovkách nepřátelského Ruska. Spíše se jen vrátili domů tam, kde znají prostředí, řeč a bylo jim tam lépe. Další překročili hranice do Polska, na Slovensko či k nám, někteří pokračovali dále do Německa, Rakouska či Švýcarska. Rakušané a Švýcaři k ním tak střícní nejsou a na luxusní život si tam musí nově přišlí na rozdíl od Afričanů vydělat. Luxusní vozy s UA značkami byly solí v očích místních, takže jim zredukovali podporu. To u nás, v Polsku a na Slovensku se mají Ukrajinci lépe. Je třeba je však rozdělovat. Někteří jsou skutečně pracovití a snaží se plně zapojit do života u nás, nedělají problémy a umí. Pak jsou tu klasičtí Ukrajinci, tedy nespolehliví, problematičtí a evidentně společnosti neprospívající. Návrat Ukrajinců do vlasti na žádost Zelenského se nekoná. Berlín i Praha odmítli poskytnout kievskému režimu možnost doplnit stavy armády, přestože jí věnuje západ zbraně a munici. Stavy vojenských zborů tak lesají, a ani moderní výzbroj nahrazující dosud dodávané šunty ze skladů tak Ukrajincům v boji s Ruskem moc nepomůže, protože ji za chvíli nebude mít kdo ovládat. Rusové mají všeho dost, postupně změnili taktiku a i přes tvrzení našich médií si na frontě dělají víceméně to, co mají v plánu. Chybějící ukrajinští branci stavící u nás domy dělající ve městech po nepořádek, či vytlačující Čechy z levnějšího bydlení, případně nakupující za peníze plynoucí z korupce na Ukrajině, či ze sociálních dávek u nás nemovitosti, tak válečnou mašinérii neposílí. A je to tak trochu paradox. Politici rozmíchávají nadále nenávist vůči Rusku, ale poslat zpět ty, kteří před odvodem utekli, se jim nechce. Fiala potřebuje totiž nové voliče. Má to jedno jediné pozitivum. Dozvěděli jsme se, že v zemích EU platí zákon, dle kterého žádná členská země nemůže vydat uprchlíka zpět do vlasti, kde by byl naverbován do armády. To znamená, že pokud by u nás byla vyhlášena braná povinnost či válečný stav, tedy vlhký sen ministrně obrany Černochové a náčelníka štábu generála Řechky, mohou naši synové v klidu odejít do relativně bezpečí kamkoliv do západní Evropy. S čímž nás mnoho počítá. Otázkou zůstává, je-li tam bezpečno, protože například v Dánsku začali migranti hon na mladé dány, na které zaměřují své agresivní výpady. Navíc domněnka, že by nás rusové napadli konvenčními vojsky je úsměvná. Za prvé, dokud my neuděláme první kroky směřující ke konfliktu, nemají k tomu důvod. Za druhé, pokud by byl pak jediný díky přítomnosti agresivní americké armády, což by dalo předpoklad k ataku ze vzduchu. A za třetí, nám by nepomohlo ani znásobení počtu branců, protože těm by jakákoliv vojenská technika spíše překážela. Nejsme tedy na žádnou válku připraveni, Navíc proti Rusům by polovina národa odmítla jít. Evropa sama sebe dostala do pasti. Západní je černomuslimská, střední ukrajinská a východní se vrací do sféry Ruska. Jak se zdá, zbytek Evropy můžete východní začít závidět. Dejte tomu pár let a uvidíte. Ze zvědavce je následující komentář. Pohled demonstrujícího dezoláta. A podepsán je Pavel Chcimír. Během tohoto roku proběhly a budou probíhat další demonstrace nespokojených občanů na Václavském náměstí i jinde. Někteří novináři a politici nazývají tyto demonstrace demonstrací dezolátů a mají v mainstreamových médiích negativní dozvuk. Mezi dezoláty jsem byl i já a rád bych napsal, jak situaci vidím, co tato média nenapsala a nikdy nenapíší. Bylo těžké schrnout vše hlavní do jednoho článku. Jeho čtení nemusí být všem příjemné, pravda sice bolí, ale také léčí. V tomto případě jde o léčení naší budoucnosti. Za A. Jedna povolená pravda jako projev demokracie. Od začátku covidu byli všichni, kteří si dovolili odklonit se od oficiálního postoje označování za hlupáky a škodnou, například Jiří Beran. Nebylo možné spochybňovat očkování nebo nošení roušek v lese. Poté nastala invaze Ruska na Ukrajinu. Opět byli všichni, kteří si dovolili pochybovat o oficiálním pohledu na konflikt, označování různými nálepkami. Jde například o Petra Druláka, který popisoval a popisuje konflikt bez ideologie. Dovolil si vypíchnout, že zájmy našich spojenců a našeho státu se občas liší. Projevem demokracie je volná demokratická diskuze, protože z ní vzejde nejlepší rozhodnutí. Novináři často aktivně útočí na lidi, kteří se od jediné pravdy odchýlí a tím blokují volnou diskuzi. Výsledkem je prostředí, kdy se přátelé přestávají přátelit jen proto, že mají jiný názor. Děti vyhrožují svým rodičům, že je přestanou navštěvovat, jestliže zhodí hlas Babišovi v prezidentské volbě. Přes mu dostanou někdy i neživé bytosti. Například Amnesty International si dovolila upozornit, že ukrajinská armáda používá Ukrajince jako živé štíty a dostala do držky a příště si dá pozor. Za B. Užitečný idiot je stále idiot. Za minulého režimu jsme byli satelity Sovětského svazu, tedy oficiálně vše, co přišlo z východu, bylo v pořádku a vše ze západu špatně. Dnes se opět stejné, jenom strany otočily. Ikonou tohoto obratu je nově zvolený prezident. Nové ideologie přicházející ze západu jsou v pořádku, války vedené našimi spojenci také. Ve všech oblastech života se podřizujeme postojům a zájmům našich spojenců, často na úkor našich zájmů. Na to poukazují lidé jako Ilona Švihlíková, Andor Šandor, Petr Drulák, Erik Best a další. Jakékoliv i pravdivé argumenty novináři stírají tím, že sloužíte Putinovi, či podobnými neargumenty. Média aktivně formují čtenáře tak, aby měli postoje a chování užitečné pro naše spojence, ale už ne pro ně samotné či pro jejich děti. Jsou média stále hlídací psi demokracie nebo spíše ovčáčtí psi trhající ovce na pastvě. Maskotem této kapitoly je pan Mitrofanov. Doporučuji čtenářům, aby si zjistili, co tenhle pán dělal před cinkáním klíčů. Zace neziskovky nikdo nevolil. V Evropě i v Čechách působí spousta politických neziskových organizací. Nikdo je nevolil a přesto dostávají peníze z ciziny a ovlivňují naší politiku. Není to náhodou bypass demokracie, Někteří novináři jsou na tyto politické neziskovky napojení. Stačí se podívat na složení amerického Aspen institutu, je to přehled vlivových lidí, zvláště politiků. Dokážete si představit, že by hlavní američtí politici byli členy neziskové organizace, která sídlí v Číně? Zadé politicky špatný a dobrý postoj. Určitá témata jsou v našem mainstreamu tabu a jediní, kdo o nich píše, jsou tzv. dezinformační weby. Do stejné skupiny patří témata, která jsou hlavními bagatelizována či překrucována. Proč Nord Stream nemohli odbouchnout USA i přesto, že prezident Biden tímto veřejně vyhrožoval? Organizování barevných revolucí západními zeměmi není tolik oblíbené téma jako například čapí hnízdo. Týká se to zemí, jako je Bělorusko, Kazachstán či Turecko. Líbilo by se Anglii či USA, kdyby tam cizí stát udělal převrat. Mezi neoblíbená témata patří také zabíjení východních Ukrajinců nacionalistickými Ukrajinci. Smutný příklad jsou Alej Andělů či Dům odborů, kolik těch mrtvých vlastně bylo. Některé zdroje hovoří o děsivých 14 tisících mrtvých. Žádný politicky uvědomělý novinář nesrovnává ruskou agresi na Ukrajině s americkou válkou v Iráku. Neměl by hákský tribunál vydat za zatykačů víc. Náhodou neškodí proti ruské sankce víc Evropě, Evropské unii nebo Rusku. Střelil by někdo dvakrát do sebe, aby jednou zasáhl nepřítele? Některá jelita takto uvažují. Pomůže Velká Británie Ukrajině tím, že dodá munici s ochuzeným uranem, jestliže se v místě použití, tedy na Ukrajině, bude časem více rodit z netvořených dětí a stoupne počet nádorových onemocnění? Aby nebylo šlapání na kuří oka tak snadné, tak dochází k omezování svobody slova. Děkujeme soudružce Jourové. Ta v uvozovkách správná média fialovému vypnutí nepohodlných webů tleskala. Skoro to vypadá, že nejdůležitější je to, o čem se nemluví. Za e. Není propaganda jako propaganda. V novinách se často omílá pojem ruská propaganda. Propaganda stejně jako její sestra ideologie vypíná rozum a vede obyvatelstvo ke špatným rozhodnutím, koho volit a komu fandit. Položil si někdo otázku, zda v naší oblasti nepůsobí mnohem silnější propaganda než je ta ruská. Ti samí novináři, kteří varují před ruskou propagandou do svých čtenářů, valí propagandu, která podporuje zájmy USA a tlumí hlouposti přicházející z Evropské unie a dokonce útočí na vybrané politiky. Články ohledně Ruska či Číny jsou v těchto médiích tradičně negativní. Je to krásná ukázka židovského termínu chucpe. Někteří čtenáři si časem položí otázku typu, jak to, že Rusáci ještě neprohráli, když už jim přes půl roku dochází munice a Ukrajinci je dle zpráv neustále drtí. Proč Putin a Zeman stále žijí, když se objevilo tolik článků o tom, že jsou na smrt nemocní? Po létech čtení mainstreamu má člověk dojem, že v Rusku žijí jen ožralci a sadisti. No a v Číně je zaručeně komunismus i přesto, že tam mají úspěšné tržní hospodářství. Získá čtenář po takových zprávách kompletní a pravdivý obrázek situace? Nebo mají snad média vyšší cíl, než objektivně informovat? Může chování médií ovlivňovat volby? Za F velká čtyřka. Není nutné být analytik, aby člověk získal dojem, že současní politici, média hlavního proudu a soudy jsou propojeny a slouží určitým zájmům. Příkladem je odsouzení lidí za nenávistné výroky o Ukrajincích. Byl odsouzen někdo za nenávistné výroky vůči Rusům. Maskotem této kapitoly je bývalý komunistický vojenský prokurátor Igor Stříž. Ten je opět ve funkci a nechal se slyšet. Že za schvalování ruské invaze hrozí až tři roky vězení. Rád bych se o jednou zeptal, zda to stejné platí pro schvalování jiné invaze, například do Iráku. Kdy pak naposledy byla Velká trojka, politici plus média plus soudy, tak hezky ruku v ruce spojená? Bylo to za předešlého režimu. Dnes k Velké trojce přibyly politické neziskovky a vznikla tím Velká čtyřka. Nezbývá, než popřát ku předu levá. Za G. Geopolitika Ukrajina a třetí světová. Poslední a nejsmutnější odstavec chci věnovat utrpení ukrajinského lidu. Mainstreamoví novináři popisovali podhoubí vzniku této války pohádkovým způsobem, aby každý čtenář hned poznal, kde je zlo a kde dobro. Tedy příčinu války podle můj jsou šílený Putin, zlý rusové a ruský imperialismus. O to radostněji se tito novináři podílejí na odstřelování člověka, který udělal práci za ně a který konflikt popisuje jako geopolitický střed, tedy Petr Drulák. Při vědomí obrovského utrpení, které válka přináší, se člověk těžko brání některým klíčovým otázkám. Byla by válka na Ukrajině, kdyby západem podporovaný a možná i organizovaný převrat jménem Majdan neproběhl? Kolik rusky mluvících občanů zavraždili ukrajinští nacionalisté na východě země při vraždících akcích typu dům odborů na Oděse či tam, kde později vznikla Alej Andělů? Média vraždění ruských Ukrajinců nacionalistickými Ukrajinci moc se nerozmazávala, spíše mlžila. Ke mně se dostalo hrozivé číslo 14 000 mrtvých. Umírali by lidé na Ukrajině, kdyby tam Nulandová nedosazovala své protiruské politiky bez ohledu na názory EU, vys uniklý telefonát. Bylo nutné přes nelibost Ruska rozšiřovat základy na to k Rusku. Proč USA málem rozpoutali třetí světovou válku během karibské krize? Tehdy sovětský svaz pouze umístil rakety na Kubě. Očekávali snad USA, že Rusko bude tleskat rozšíření NATO k jejich hranicím? Merkelová nedávno odhalila, že Minské dohody byly jen plán na vyzbrojení Ukrajiny proti Rusku. Jaký závěr z toho Rusko může vyvodit? Četl někdo knihu od šedé eminence americké politiky Březinského s názvem Velká šachovnice? Na více místech Březinsky píše, že USA musí za každou cenu zabránit spolupráci Evropy a Ruska. Ano, za každou cenu. Jinak by USA ztratili hegemonii. Stejný důraz na hegemonii USA i na úkor ostatních potvrzuje také doktrína Wolfovice. V březnu 2022 byla mírová jednání v Istanbulu. Ukrajina pod tlakem USA odmítla mírová jednání a proto dnes pokračuje zabíjení lidí a ničení Ukrajiny. Pro koho bylo toto odmítnutí míru dobré? Proč jsou v současné atmosféře úvahy o míru mezi Ruskem a Ukrajinou trestané a vysmívané, jak se to například stalo Kissingerovi? Uvědomují si tito vysmívači, že tím prodlužují utrpení ukrajinského lidu a de facto má každý z nich na rukou krev. Je snad jiný vyšší zájem než život obyčejných lidí, které válka zabije a těch, kteří je oplakávají. Po dopadu ukrajinských raket v Polsku se někteří demokratičtí politici nechali slyšet. Za prvé ruské rakety zasáhly Polsko, za druhé Polsko je členem NATO a za třetí na to musí reagovat. A to tvrdě a nekompromisně. Jedině tomu Putin rozumí. Poláci věděli, že rakety jsou ukrajinské. Přesto čekali na povolení USA, zda mohou říci pravdu. Mezitím hodiny další světové války začaly rychleji tikat. Ono je lepší provést preventivní jaderný úder, než čekat na akci protistrany. Pak se ukázalo, že to byly ukrajinské rakety. Mainstream tento přešlap, který smrděl další světovou válkou a miliony mrtvých, velkory se přehlídl. V tomto případě byla velkorysost nejvyšší idiocí. Nevydržel to nohavica a složil písničku, čímž si vysloužil test od uvědomělých novinářů. Konflikt se stále hrotí a stupňuje. Počty mrtvých narůstají a čím víc mrtvých, tím hůře se jedná o míru. Tím více blížíme třetí světové válce. Jestli nastane, pak nálepkovači mírových čtváčů a chci míru naplní význam sousloví užitečný idiot. Mezi uvědoměnými politiky a novináři by jich bylo více. Válka je smete stejně jako ostatní i s rodinami. Tato elita, ale spíše jelita, si neuvědomují, že jsou na stejné lodi jako lidé, kterým škodí. Milí čtenáři, přemýšlející dezolát má spoustu otázek. Důvod je jednoduchý. Hlavní média nejsou svobodná a objektivní. Lidem vadí také chování současné vlády, které vytlačuje svobodu slova a demokratickou diskuzi, oproštěnou bez ideologie a patolízalství. Politici zadlužují naše děti proto, aby na Ukrajině nebyl uzavřen mír, zemřelo tam co nejvíc lidí a abychom se přibližovali k další evropské světové válce. Stačí tyto důvody, aby byli dezoláti nespokojení. Podepsán dezolát Pavel. A na závěr jsem si nechal komentář doktora Ivana Davida. Dobrý nápad Miroslava Kalouska. Miroslav Kalousek se pokusil bagatelizovat nespokojenost velké většiny občanů s vládou navzdory jasným výsledkům průzkumů veřejného mínění. Dopustil se hrubé nekorektnosti naznačením, že nespokojení byli 16.9. na Václaváku všichni, a tedy jejich vlastně málo napsal na Twitter, jsem si jist, že kdyby bylo potřeba jít demonstrovat proti rajchlům, babišům a okamurům, jde nás desetkrát víc. Kalousek zaselže. Není totiž blb, aby si opravdu mohl myslet, že desetkrát víc lidí by bylo motivováno vystupovat proti opozici a tak podporovat vládu. Napsal, kdyby bylo potřeba. Tedy naznačil, že to potřeba není, neboť opozice je zřejmě bezvýznamná. Ani to si ve skutečnosti jistě nemyslí, jen ať to s tou demonstrací zkusí, ať vidíme, jak málo lidí je ještě podporuje. Ne, to si netroufnou, byli by navíc ještě směšní. Ostatně pan premiér byl opakovaně na veřejných místech vypískán, to nesvědčí o velké podpoře vlády. Největším nepřítelem současné vlády je vláda sama kvůli své protilidové politice. Pokud by byla vláda občanům prospěšná, žádná opozice by si proti ní ani neškrtla. Ale protože vláda škodí lidem, dává opozici příležitost a je povinností opozice ji využít ve prospěch občanů. Současná vláda je tak strašně nepopulární, že by si její dvouprocentní podporovatelé ve své většině rozhodně měli rozmyslet jít ji jí podporovat v obavě, že je tam někdo uvidí. Demonstrace proti opozici je demonstrace pro vládu, jakkoliv kausek tvrdí, že by demonstranti přišli hájit vládou deklarované hodnoty, ačkoliv je vláda v letčem štve. Podle Kalouska ovšem vláda představuje garanci demokratické zprávy země s prozápadní orientací. Nemyslím, že k demokratické zprávě patří zavádění cenzury, výroba politických vězňů s korumpovanými soudy nebo protilidová hospodářská politika. Vláda jistě prozápadní je, problém je v tom, že ze západu přicházejí nepěkné věci. Green Deal hrubě poškozující hospodářství a tím sociální podmínky lidí, podpora masové imigrace osob, které se rozhodně nemíní integrovat, bizarní LGBT ideologie a postupná degradace společnosti a v poslední době velmi nebezpečná militarizace snažící se nás přesvědčit, že Rusové chtějí větší území a ukrást nám suroviny, jichž mají nedostatek. K západu máme sice tradičně kulturně blízko, ale to se týká umění a způsobu života. Nemáme nic společného s dobýváním kolonií, vedením válek, vražděním a loupením tak jako západ. Z našeho území nevzešlo ani Napoleonovo tažení na Rusko, ani hitlerovské Drang nach Osten, a přibližování jaké středního a dlouhého doletu k hranicím Ruska není českou iniciativou, i když je podporuje současná prozápadní protičeská vláda České republiky. Nepotřebujeme táhnout na východ tak jako půl Evropy po boku Hitlera. V úzkých je západ a není v našem zájmu sdílet jeho křeče. Nechceme se stát bojištěm pro cizí zájmy jako Ukrajina. Psát o hypotetických úspěšných protiopozičních demonstrací je vrcholem argumentačního zoufalství. To, co činí fialová vláda, mohou chválit jen darebáci anebo hodně médií dezinformovaní hlupáci. Do které z obou kategorií patří kalousek, o tom netřeba pochybovat. Podle očekávání ještě hloupější argumentaci zvolila Markéta Pekarová Adamová. Na dnech Varšavské smlouvy na Václavském náměstí bylo o cirka 90 tisíc méně lidí než na dnech NATO. Myslím, že to vypovídá o tom, na jaké straně česká společnost stojí. Na dny NATO rozhodně lidé ve své většině nepřišli proto, že chtějí válku a následovat osud Ukrajiny, ale proto, že si rádi prohlížejí zblízka vojenskou techniku, tak jak to dělali vždy a všude. Na Václavské náměstí nepřišli vzpomínat na Varšavskou smlouvu nebo vyjadřovat podporu Rusku. A nepřišli ani kvůli Rajchlovi, to si snad ani on nemyslí. Přišli demonstrovat svůj odpor proti asociální vládě. Od vládních činitelů rozhodně není chyté občany ještě urážet, když jim berou budoucnost, ožebračují je a ponižují. Tak to byl dnešní poslední příspěvek. A protože nám, jako včera, bylo něco málo času, tak se s vámi podělím o dva citáty. Oba sedí na dnešní dobu jako... No však víte co, na hrnec. Autorem prvního je Miroslav Horníček, který řekl Umlčování nepatří do výzbroje chytrých, protože umlčováním druhého přestává být chytrý chytrým. Hloupý nemá být umlčen, ale vyslyšen. Mlčící hloupý se těžko pozná. A autorem druhého a dnešního posledního citátu je velice známý spisovatel žijící více než před stolety, Mark Twain. Rozdávat rady je zbytečné, moudrý si poradí sám a hlupák stejně neposlechne. Teď už se s vámi od mikrofonu studia Kalich svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Nashledanou!